Takže čauko lidi, já vás dneska vítám u mého nového videa a dneska to bude jak stáhnout GTA San Andreas. Takže budeme, první 4 díly z této série budou docela krátké. Můžu prozradit, že další 3 díly bude jak stáhnout Harryho Pottera. Budeme dělat na Kámen mudrců, Tajemnou komnatu a na Vězně z Azkabanu. Možná i na Honivý pohár. Každopádně tato série bude snad jedna z těch pravidelnějších. Stáhnete si tady tento soubor, já vám tady už jsem ho stahoval. Vidíte, že tady ten jsem stahoval a klidně vám ukážu, že když jdem stahovat tady tento, že mi to zase naskočí úplně to samý, takže jenom abyste věděli, že vás tady nějak tak netrolím. Tak dám stáhnout a vidíte, že se mi dalo do stahování úplně to samý. Tak. To mě nebude zajímat. Tak, pak to budete mít v ranu, takže na to kliknete a dáte, já vám to ukážu, to je vlastně ten soubor mám původní. Takže pokud to máte tak stejně, jste se na tom stejně tak špatně jako já, tak tady a dáte otevřít ve WinRARu. A pak si to složku v tom překyplíte na plochu. No a teď jak to stáhnout. Takže GTA San Andreas multiplayer. Počkáte si. Chvilinku to může i trvat, ale spíš ne. Teda GTA San Andreas, jestli jsem řekl multiplayer, teď nevím úplně, co jsem řekl, pardon. Tak ano, já bohužel nejsem správce, takže musím dávat ještě heslo správce. Tak a tady tohle, já nejsem správce počítače, takže já to mám na nabídku pak jenom správcovský ten, ale to, co vám to doporučí, tam nechte, zkrátka do této složky se vám to následně nainstaluje. Takže dáte install a teď nechci dělat střih, spíš prostě jenom to zrychlím a hudbu na tuto část zhlasím, protože si myslím, že je to docela důležité. Takže za chvilku se uvidíme. Goes out to anybody who ever lost someone, or anybody who ever had like a big motivation to do something in life. Man, don't let anybody get in your way. Do what you want to do. I mean, people laugh when I said I was going to be a rapper. Look at me now. JD, get 'em. Tak, já jsem tady po té instalaci a teď tady už máte složku a v té hru. Takže pro ty, co chtějí si zahrát ten takový pohoda single, tak kliknete tady na to, jenže já to teď klikat nebudu. Jo, ještě co bych vám možná doporučil, já jsem to vlastně udělal, ale nevím, jestli to je úplně nutností, tak tento program jsem dal. Nechci tady to mít. No a tady to prostě dáte jako jež 2000 dáte Windows XP, tady toto, myslím. Jo, že to tak je. No, ale my tohle už nás to nezajímá, vy si to zapnete přes tohle, vy co chcete. Pokud chcete multiplayer, tak zase kliknete na to druhé, zase tady zadám tohleto heslo, vydáte ano, tady dám iAgree a teď se otevřu složku, kde to mám nainstalované, kliknu takhle tady a tady to celé skopčím, Ctrl+C dáme a teď tady to vymažeme a sem dáme Ctrl+V a dáme install. Počkáme, toto už je velice rychlé, takže nebudu dělat ani střihy. A hru máme nainstalovanou, vlastně tady je sám MP, na to se otevřeme. A tady dáme internet a už máte internet a vy pak jen kliknete třeba sem a dáte tohle. Takže to by bylo pro dnešní video všechno. Já doufám, že se vám líbilo a
Zatím čau. Čau.